Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Dnes jsem ráno přijel do Orlové a teď tady čekám na dva milé lidi, kteří tady mají jeden ze svých takových asi šťastných dní. A doufám, že všechno dobře dopadne, protože jsem z toho trošičku dojatý, protože mě pozvali taky. Doufám, že i vy budete překvapení, nevám si zatím nechci říct, kdo to bude, ale doufám, že i vy budete teda velice překvapení. Thank you.
Karle, budeš nám chybět. Na šířku hezku. Tak jsem z toho překvapený víc, než jsem původně čekal, protože vůbec jsem nevěděl, že budu stát při svatebním obřadu za ženichem a nevěstou. Čili tím chci říct, že jsem nevěděl do poslední chvíle, že budu svědčit. Byl jsem o to požádán asi 10 minut před samotnou svatbou. Ale za toto strašně Víťovi děkuju, protože to bylo velice příjemné a je hezké, když můžu někomu svědčit a jet. A jemu hlavně to udělá velikou radost. Takže když jsem mu mohl udělat radost, tak to udělalo samozřejmě radost i mi. No Víťo, ale jak to, že nejíte z jednoho talíře a jednou lžičkou? Maruška nechce. A může dostat odvíka zeleninu, ještě si chce. Takže jsme po obědě. Bylo to velice příjemné, protože jsme měli řízeček, kuřízek takzvaný a šťouchané brambory a bylo to všechno moc dobré, i polévka byla vynikající. A teď se jdeme ještě projít tady po přírodě trošičku, po místním parku. A tady je za mnou ještě vidět restaurace Hájenka. Má to takovou krásnou tady atmosféru. Ale to pendolino taky normálně Duboskalsko. Takže teď už se blížíme k závěru mého videa. Chtěl bych poděkovat Víťovi za to, že mě pozval a za to, že mě tak teda mile překvapil, že jsem se v podstatě stal svědkem na jeho svatbě. A moc jim děkuju za to, že jsem se opravdu mohl s nima setkat i osobně. A hned u takové krásné příležitosti. A my děkujeme tobě. Děkujeme. Bylo nám cti. Děkuji ještě jednou. Rád jsem je osobně poznal oba dva. Jsou to strašně příjemní a milí lidé. Takže mějte se moc pěkně a ahoj.